Takže ahoj, my jsme si dali slib, že prostě jsme se vsadili, že sníme žít si tady tahle podravky. Vidíte, je to podravka, ale první, než začneme jíst, protože to budeme točit asi často tady tyhle videa, tak se vám představíme. No, mluv. Já jsem Verča. Já jsem Niky. A já jsem Terka. Takže a na jezení jsme si připravili podravku, lžíce a každá tady máme... A každá máme vodu. A každá máme hrnek vody. Takže ještě vám to ukážeme, že je to podravka. Počkat, jen se to otevřu. Že ano, vidíte. Vidíte, je to podravka. Takže teďka se každá nabereme. Tereska? Mám. Vidíte? Já mám Nahoru. Vidíte a já mám taky. Takže 3, 2, Počkejte, to ti nemůžu vidět. 3, 2, 1, teď. Já pak hnus. Tohle vám radíme, nikdy nezkoušejte, je to úplně hnusný, palí vás toho úplně troška. A teďka máte takový hnusný pocit, fuj, furt to cítit, a musíte se ještě napít. No, na tom chlebu s másem to je rozhodně lepší. No. Jo. Tak, my se s vámi pro dnešek loučíme. A příště budeme jíst asi... Mouku. si dáme příště? Mouku? Nebo z koření? Ne, grilovací koření si dáme příště. Ano, příště si dáme grilovací koření. koření. Se můžete těšit na grilovací koření a loučí se s váma Nikča, Verča a Terka. Čau. Ahoj. Ahoj.